Vítám vás u vědomostní soutěže. Soutěže, kde teoreticky lze vyhrát. Vědomosti jsou klíčem k poznání světa, v našem případě i k možné výhře 10 milionů korun. Konkrétně je to 250 064 korun. Což je skoro 500 000 korun. Ještě než si představíme soutěžící vědomostní soutěže, představíme si její pravidla. Soutěžící se nejdříve utkají v kvalifikačním kole o své místo ve vlhkém křesle. Je to úplně mokrý. Bylo to ve skladu pod tou klimatizací. Ona kape. Na výherce kvalifikace čeká 5 kol otázek a 5 možných finančních výher. V každém kole existuje jedna správná odpověď, pokud není určeno jinak. Soutěžící zvyšuje svou výhru výběrem správné odpovědi. Pokud není určeno jinak, každý soutěžící má možnost se rozhodnout pro double, neboli pokusit se v bonusovém kole zdvojnásobit svou výhru. Je všechno jasné? Není. Jak už asi tušíte, všechno má svoje ale, včetně našich soutěžních otázek. Každá soutěžní otázka má svůj unikátní úkol, který se nikdy nebude opakovat. A soutěžící ho musí pro splnění otázky splnit. Do vědomostní soutěže se můžete přihlásit skrz formulář na našem Hero Hero, stejně jako učinili dnešní soutěžící. Pojďme si je představit. A na každého z nich vám prozradím jednu zajímavost. Prosím, přivítejte Jana Sochůrka, 10 prstů. Zdeněk Kouba, málem 9 prstů. Lucie Štulerová, 10 prstů. A Lukáš Němeček, 10 prstů. Nyní už ale přejdeme k samotné kvalifikaci. Pojďme si říct, jak bude vypadat váš soutěžní úkol. Každý ze soutěžících má před sebou box s jablky a jeho úkolem bude nabrat si správný počet jablek. Správný počet jablek se nachází na pergamenu pravdy. Ovšem, jeho odhalení proběhne až po skončení kvalifikace. Soutěžící, který se nejblíže přiblíží správnému počtu, vítězí a kvalifikuje se do vlhkého křesla. Jste připraveni? Začínáme teď! Soutěžící neváhají a nabírají si každý 4 jabka. Měla babka 4 jabka a Jan jich má 5. Vidím, že váhají. Ty počty opravdu nejsou moc variabilní. Jste si opravdu jistí, že tak málo jablek vám bude stačit pro to, abyste se kvalifikovali. Poslední sekundy tíkají. A konec! Nyní už zbývá pouze odhalit pergamen pravdy a dozvědět se pravdu. Dámy a pánové, a pravdou je, že jste selhali naprosto všichni. Správný počet jablek je 0. Všichni jste selhali, všichni jste podlehli smrtelnému hříchu chamtivosti. A chamtivost se nikdy nevyplácí. Hamty, hamty, ať mám víc než tamty, nebyla výherní strategie. Výherce kvalifikace je tady jasný. A není to nikdo jiný než Zdeněk Kouba. 3 jabka. Zdeněk je naším výhercem. Vy ostatní, styďte se. Dámy a pánové, hrajeme hru Vědomostní soutěž. Gratuluju. Zdeněk Kouba je naším výhercem. Proč jste se přihlásil do Vědomostní soutěže? Mně se líbilo to slovo mostní. Dělám ve stavařině s mostama, takže... O sobě píšete, že rád si děláte dobře. Ano. Dělá vám dobře Vědomostní soutěž zatím? Ano. Vynikáte krásou a velkým nosem? Ano. Váš oblíbený vtip je něco s pracím práškem? Mám rád prací prášek. To je přesně, proč takovýhle soutěžící tady potřebujeme. Díky moc, že jste dorazil. K dispozici během svojí cesty ve vědomostní soutěži budete mít samozřejmě zapovězenou nápovědu, neboli zápovědu. A tou vaší je 100 na 150. S garancí 100% přidá 50% možností. Využít ji ale můžete pouze jednou za svoji hru. Myslíte si, že výhrou ve vědomostní soutěži máte šanci zapůsobit na své rodiče? Ano. A možná, že o to vaše rodiče ještě jednou zklamat půjde v následujícím unikátním úkolu. Unikátní úkol, velké, špatné.
Aby soutěžící v tomto kole uspěl, musí označit špatnou odpověď. Ale nyní už na vaši soutěžní otázku. Děkuji. Jdeme se na ní podívat. Co má 5 stran? Je to za A, pentagon, za B, kruh se 4 stranama, za C, kytara, nebo za D, babička. Co má 5 stran? Jenom špatné odpovědi. Musíte označit špatnou odpověď. Můžou se počítat duševní choroby u babičky. Co ti myslíte? Pentapolární porucha. Já jsem se chtěl zeptat, jestli znáte svoji babičku ze všech stran. Nechám tam jenom ten kruh teda asi, no, ze 4 stranami. Kruh se 4 stranami. Mm. Myslíte, že ten kruh by nemohl být 5. strana? To by nemohl být. Určitě ne. Stále máte k dispozici zápovědu. Nechám jenom kruh se 4 stranama. Dobře. Označíme tedy kruh se 4 stranama. Kruh se 4 stranama. Když se tak koukáte na ty odpovědi, tak myslíte, že kytara má 5 nebo 6 strun? Já vím. No můžu vám říct, že odpověď B. Kruh se 4 stranama. Historicky první otázka vědomostní soutěže. A vy ji máte špatně. Děkuji. Což ale v tomto kole dobře! Zvítězil jste a máte 4999 korun na vašem účtě. Gratuluju. Děkuji. Druhé kolo je zde. Jste připraven? Ani nevím. 4999 korun. Za to už se dá něco koupit. Auto od Marianka možná. Mm-hmm. Přemýšlel jste, co byste udělal s výhrou? Ne. V tomto kole možná, ale budete muset přemýšlet a přemýšlet budete muset rychle. Je tu další unikátní úkol. Unikátní úkol ve správný čas na správném místě. Symboly, pod kterými se ukrývají odpovědi, se mění každé 2 vteřiny. Soutěžící nesmí říci znění správné odpovědi, ale musí ve správnou chvíli popsat název symbolu, pod kterým se ukrývá. Rozumíte unikátním úkolu? Jdeme na to. Jdeme na to. Neexistující latinské přísloví Urina tuatene et cognites voluptatem znamená za A. Močová trubice pálí, svědomí neotálí. Za D. Zadržte moč a poznáte potěšení. Za C. Za D. Moč tu a tady, zpozorněte údržbáři. Nebo za A. Pero je mocnější než moč. Urina tuatene. Měl jste latinu na gymnáziu? Ano. Ano. Co jste se učili v latině? Latinu. Tohle je latina. Nedával jste pozor? Ne, vůbec ne. Umíte něco latinsky? Dum spiro spero. To je tak jediné, co mi zbývá. To měl o sobě pirát, vytetovaný. Tady žádnou zradu, ale nečekejte. Ještě znám Vox Populi, Vox Dei, ale lidi tady nemáme, že jo? Takže... Pokud si nevíte rady, stále můžete využít zápovědu. Dejme tam zápovědu. Dobře, použijeme zápovědu 100 na 150. A máme tady E. Nevyužít moč je největší výraz moci. Přišel jsem, viděl jsem, močil jsem, je pod F. Tak mám popsat symbol, pod kterým je správná odpověď. Ano, musíte být rychlý, samozřejmě. První písmeno v abecedě. Přišel jsem, viděl jsem, močil jsem. Ne, bylo to jinde? Tak musíte být, já nejsem tak rychlej zase, jakože. Musíte... Já myslím, že musíme oba dva stejně rychlý. Musíte střílet, já taky jako, než se zorientuju, ono to není úplně jednoduché, ono to skáče dost. Jo, je to tak. Musíte na mě trošku pomalu, ale taky. Tak dejme ho tam teď. Zadržte moč a poznáte to potěšení. Označíme tedy, zadržte moč a poznáte to potěšení. Zadržel jste někdy moč? Zadržel. A poznal jste? Poznal jsem. Byl jste potěšen? A potěšen budete znova, protože to máte správně! Gratuluju. 10 001 koruna je na vašem účtě právě. Jak se cítíte? To už je úžasné. Cítíte se dobře? Cítíte se skvěle? Budu si moc dělat dobře. Dobře. Jestli se cítíte dobře, tak je to pro vás příznivé, protože o to mít čuch možná půjde i v následujícím unikátním úkolu. Unikátní úkol Nostradamus.
Soutěžící se při odpovědi buď musí nebo nesmí dotknout nosu, přičemž správnou variantu musí poznat s reakcí moderátora. Ovšem moderátor může blafovat. Věříte se na to? Ne. Skvěle. Zde je vaše soutěžní otázka. Tady. Jo, tady. Kolik stupňů pod nulou odpovídá absolutní nule? Za A, backside 360 stupňů tail grab. Za B, 10 stupňů gambina, neboli gambrinusu. Za C, 0 stupňů kelvina. Nebo za D, minus 273,25 Fahrenheita. To bych měl vědět, ne? Já připomenu, nezapomínat na unikátní úkol Nostradamus. I můj obličej pro vás může, anebo nemusí, být nápověda o variantě toho, co je správně. Můj obličej, být nápověda. Ovšem, moderátor může být. Kelvina. Řekl jste 0 Kelvina? Nezapomněl jste na unikátní úkol? Ne. Což znamená, nechtěl jste se dotknout nosu? Dobře. Jdeme zjistit, jak to tady je. Já vám můžu říct, že odpověď C, 0 stupňů Kelvina, je správně. A nedotknout se nosu je také správně. Nevěřím jste mě, nos mezi očima, šmuchal jste zradu, nacítil jste můj obličej. A vyplatilo se vám to, vyhráváte 23 456 korun. Gratulace. Děkuju. Je neskutečné, jak dobře se člověk baví, když čas plyne rychle. A vy máte nyní šanci doplnit rčení. Lidé jsou jako stromy. Když držíte v ruce sekeru, měli by mlčet. Tento nástroj možná bude představovat štěstí anebo neštěstí ve vědomostní soutěži pro vás. Protože přichází další unikátní úkol. Unikátní úkol sekec mazec. Soutěžící odpovídá na otázku vržením sekery na terč se čtyřmi poli odpovídajícími odpovědím A, B, C, D, jste připraven? Tak se jdem na to rovnou vrhnout. Nyní zjistíme, jak je na tom vaše koordinace oko ruka a zároveň, jak dobrá je naše pojistka. Jak jste si udělal to zranění? Nožem. Při čem? Při krájení. Při krájení? Neumíte krájet? Se třema pivama ne. Čím se živíte? Bezpečnost práce. Samozřejmě. Vaše soutěžní otázka zní následujícně. Autorem citátu, myslím tedy jsem, je za A, Josef Václav Myslbek, za B, Dominika Myslivcová, za C, Mega Mysl, nebo za D, René Descartes. Odpovídáte hodem sekery na terč a brutálně přešlapujete. Hej, pozor. Jak to bylo ještě jednou? Dominika byla která? Dominika Myslivcová byla Bčko. Odpověď! Nula. To byl příšerný hod. To byl opravdu příšerný hod. Děkuju. Házel jste někdy v životě? Ne. Proč jste se víc nesoustředil? Soustředil? Správná odpověď byl René Descartes. Ne Dominika. Nebyla to Dominika Myslivcová. Bohužel prostor mezi mýma nohama nebyla správná odpověď. Na tuto otázku jste odpověděl špatně, ale máte pořád šanci vyhrát 69 420 korun. Hrajeme hru Vědomostní soutěž. Znáte hru, která baví celou zemi? Vypusťte psa. Není v nich vítězů, pouze poražených.
Mám pocit, že v tomhle kole není výherce. Takže jsem jako prohrál automaticky. Proč odmítáte odpovědět? I to je vědomostní soutěž. Síla. Vášeň. A spoustu napít. Jako myslíš, ty vole, jako myslíš. 3% ptáků mají penis. I to je vědomostní soutěž. Každý rub má i svůj líc. Dřevorubci mají pouze rub. A vy máte aktuálně 23 456 korun. To už je slušný. Hezká večeře. Pro sebe sama? Máte někoho v životě ve svém? Sám si dělám dobře. Takhle je to nejlepší. Dělá mě to šťastným. Co rád večeříte? Chipsy. Chipsy? Za 23 456 korun? Ano. Slaný, že? Ne, normální. Mám nový byt, takže potřebuji něco naplnit skříně. Chipsama? Ano. Bojíte se hodně pavouků nebo hadů? Hadů. V tom případě bych nechtěl být na vašem místě. Tohle je váš další unikátní úkol. Egedikul detes, magyar paprika. Mindukérdések, mindu válaszok, magyar nyelven jelennek meg. Jak jste asi pochopil, tak v tomto kole budou otázky a odpovědi prezentovány v maďarštině. Mohl by to být pro vás problém? Tak je to kousek, že jo, to Maďarsko, no. Tak... Jste východňár spíše? Západňár. Západňár? Až? Žatec. Tak uvidíme, jak se poperete s další soutěžní otázkou. Vaše soutěžní otázka zní. Egezice kirohony rapper unezet emily egi i doben virusioan tirdiež interneten. Hello, hello, je to za A. Olá, šuršák. Nebo za B. Eršen ješ alátok. Za C. Juregelt. Nebo za D. Penzigui iroda. Co myslíte, že by to mohlo znamenat? Halo, halo, to je Regelt. Halo, halo, to je Regelt? Tady Regelt. Halo, halo, to je Regelt? Říká vám něco rohony rapper? Ne. Ne? Dobře. Rohony? Jo, jasný. Dobrý dopo. Možná, že jste to rozlousknul. Jo, no, tak to mi pomohlo, no. Tak to vemte vylučovací metodou prostě. Ty, to zase mám maďarště. Ano, správně. Je to maďarský. Maďarské kořeny teda se ve vás neprobouzí. Nechali jsme v monarchii. Erzenies alátok. Jste si jistý? Ne. Je to oříšek. Dáme tam Bčko jako vědomostní soutěž. Dáme tam Bčko jako vědomostní soutěž. Označíme B. Erzenies alátok. Myslíte teda, že to je zdravím? Dobrý dopo. Dobré dopo. Tohle jste rozlousknu. Ale můžu vám říct, že správně je Cčko. Juregelt. Znamená to dobré dopoledne. 23 456 korun není vůbec špatná částka. Ano. A nejlepší věci v životě přicházejí po dvou. Nohy párků, špunty do uší, Miroslav Donutil. A vy máte teďka možnost zdvojnásobit svoji částku. Jdeme násobit. Ještě předtím, než se rozhodnete, tak možná vám pomůže toto motivační video. Markus? Ty. Konečně. Budou ti říkat, že na to nemáš. Že bys to měl hrát safe. Můžeš je poslechnout. Můžeš si sednout do kouta a brečet jako malá píče. Nebo můžeš vzít svůj osud do vlastních rukou. Ukázat jim, že se spletli. Není náhoda, že slovo sebevědomí se skládá ze slov sebe a vědomí. Ty musíš sám si být vědom toho, kdo jsi, je sám vědom sebe. A teď se tě zeptám, jsi si vědom? Že jsi malá půča? Je ve vás hráč nebo sráč? Jsem malá píča. Jste malá píča. Ale jak jste se rozhodl? No tak
Double veme. Berete double? Bylo ne, že když jsem dala piča, tak double, no. Vy se nebojíte ničeho? Bojím. Bojíte se? Víte, že to může ztroskotat. Přesto do toho jdete. Jsou obdivuhodné kvality a já jsem rád, že jsme byli obohaceni vaší přítomností. Dámy a pánové, nyní přichází double! Kole Dablo má soutěžící 3 pokusy na to dostat míček na jeden úběr do jamky, ale v případě neúspěchu přichází o svoji výhru. Jste ready? Rekupuje za takový blbosti. Bez Vermexu. Tap golf pro cvrčky. Tohle je ten moment, který definuje váš pobyt ve vědomostní soutěži. Nebo hodně, neposer to. První úder přichází. Sakra, chlape! Nebo hodně, soustřeď se. Možná, že uchopit si to dvouma rukama je ta správná cesta. Kousek. Není to vůbec špatný. Třetí a poslední pokus přichází právě teď. Tam je spadnou. Chlape, riskoval jste. Bohužel to nevyšlo. Nezoufejte, je tady cena útěchy. 90-minutová jízdenka na metro. Děkuju. Doufám, že poslouží. Dopravím se domů. Dopravíte se domů. A budu se víc učit. Děkuju moc, že jste u toho byl s náma. Taky děkuju. Budeme na vás vzpomínat. A nás čeká další kvalifikace a nový soutěžící. Tohle určitě byla jedna z vědomostních soutěží na světě. A bude vycházet každý týden. I když Zdeněk dneska nevyhrál, tak ty největší vědomosti, které si odnesl, byly přátelé, které tu potkal. Vidíme se za týden. I to je vědomostní soutěž.